Stačí. Takže Sinclair QL, jak ho znáte, víme, že se můžeme pohybovat v několika grafických módech. Ten se nevzal sám od sebe, ale vznikl z jiného, byl převzat z jiného operačního systému, který vidíme na obrazovce teď. Vybereme si rozlišení. Manažer programů, programy, data, příkazová řádka, log spuštěných a ukončených programů. Mount, microdrive, číslo 1, uložíme cartridge, jméno cartridge, set default, seznam programu na cartridge, přepneme na data, seznam všech datových souborů na cartridge. Spust program. Nahráváme editor k assembleru. To tady nosíte stejně, to tam není vidět. Minulý scrolling. Teď to můžeš dát pryč, nevidím na obrazovku. Editor. A jsme v editoru. Co děláme na to pěkná? Aha. Textový editor. Přejdeme do jiného programu, zpátky do manažeru souborů. Máme ho tady. Spustíme formátovací program. Už se spouští. Ano. Se soustředím, nemůžu se smát. Program se spouští. A to není formátovací. Tohle je formátovací program. Chce formátovat microdrive, tak si vlezeme zase zpátky do systémového menu. Tady máme jeden program, druhý program a třetí program. Abychom viděli, který je který, tak si... Systémový manažer, textový editor, formátovací program a všechno to běží v multitaskingu. A to je celý, ne? To je hezký. To konec? No, můžu ještě psát v textovém editoru. Ne, teď jsem ho suspendoval. V toaletním papíru. Tak konec.